V minulém Top Star magazínu jste viděli Ivetu Bartošovou na jejím prvním koncertu po rozvodu. A všechny nás zajímá, co vlastně na svou dceru, na její životní kotrmelce říká její maminka. Dnes se to konečně dozvíme. V minulém Top Star magazínu jste viděli Ivetu Bartošovou na jejím prvním porozvodovém koncertě. Nás zajímalo, co si o jejich kotrmelcích myslí její maminka. Poslechněte si to. Je pár minut před začátkem koncertu, sál se zaplňuje a my se jdeme podívat za Ivetou. Ne, tady není Iveta, tady jsou půvabní tanečníci. Ahoj kluci, no vypadáte nádherně. Iveta je dál. Ivetko. Klasika, technický problémy, zdrželi všechno, takže já se nemám čas prostě připravit, jako vždycky. Takže budu vypadat takhle, no. Vypadá hezky, že jo? Budeme se bavit, ne? Přesně tak. Užijeme si to. Jsme dobrý! Co říct, poslední věta, co si přeješ teď? Držte mi palce. Překvapil vás, co by nejlepší kamarádku, rozvod? No, rozvod mě překvapil, protože opravdu v tom začátku a hlavně, když jsem byla na svatbě, tak prostě jsem si myslela, že je to opravdu do konce života. Ale já si myslím, že v té dané situaci je to asi to nejlepší, jak to mohlo dopadnout. Vás mrzí ten rozvod? To mrzí jistě, protože rozvod je rozvod, no. Nic pěkného to není, no, ale tak když to bylo třeba, tak bylo třeba. Ivča toho má hodně, samozřejmě ty tlaky médií a prostě to se musí podepsat na každém. A tady vlastně vidíte odolnost toho organismu, prostě ty tlaky, jestli vydrží nebo nevydrží. Tak, tak, pocity, rychle pocity, jak je? No, nádherně, nádherně. Lidi byli prostě dokonalí, byli úžasní, byli úžasní. Krásný pocit, já to musím teď trošku vydechat, ono to vždycky trošku chvilku trvá. Jsem pyšnej na nás, na všechny. Tohle to jsme opravdu chtěli dokázat. Vrátit Ivetu na ten vrchol, na ten trůn české pop music. Že zvládla, představte si, 2,5 hodiny téměř, 29 písniček, ještě tanec, tak dobrý, ne? Na to, že rok a půl nebyla na jevišti. Ano. Ona je, to, jak jsem říkal, no, ona je velice schopná a když dělá, tak dělá na 500%, no a samozřejmě to člověk nevydrží pořád. Ale je výborná. Mám jí rád, takže jí přeji všechno to nejlepší. Co bude po autogramiádě? Budeš slavit nebo padneš do postele? Já si myslím, že padnu do postele. Budíš se vůbec s rodinou chviličku ještě teď? Já si myslím, že určitě. Máma přijde a brácha, ten má malý holčičky, který musí ráno do školy, tak nevím, jestli vydrželi. Že koncert byl trošku delší, takže nevím. Seděli tam, seděli. Jo, dokonce? Tak výborně, možná dostanou omluvenku do školy.